So, ich bin hier gerade bei Zollenroda und, oder in der Nähe. Letztes Mal, oder ich gucke gerade 4 Kanäle an. Letztes Mal den 6a, dann den 7D und jetzt kommt der 9D dran. Oder auch nicht. Warum ist das nicht mehr empfangbar? Gut, das war jetzt echt ein toller Scherz. Warte mal, das ist echt kacke. Warum ist der jetzt weg? Da war der gerade noch da. Der muss ein bisschen rumlaufen. Nö. Ah, da ist er wieder. Schnell durchmachen. Durchzappen, bevor er nachher wieder weg ist. O rostlinu se jedná a co přesně je v plánu, ví mluvčí Agentury ochrany přírody a krajiny. Krásný páteční. Energetici očekávají krátkodobý propad výroby fotovoltaických elektráren. Také na příjezdu do Brna po dálnici D52 ve směru od Pohořelic. Tam se párové odvety za týden na hřištích soupeřů. Počasí. Nebo skoro jasno, odpoledne přechodně polojasno. Teploty do 29 stupňů Celsia, na horách dnes od 20 do 24 stupňů. Více zpráv najdete na našem zpravodajském webu iRozhlas.cz. Český rozhlas Sever, rádio vaše. V Žalmu 88. Volám tě, Hospodine, každý den. Budeš snad konat divy pro a schopností. Tak, dobře. Máme necelý 4 minutky po 8. Je pát. Na gut. Den haben wir ihn doch noch erwischt, bevor er wieder weg ist. Danke fürs Zugucken, bis zum nächsten Mal und ciao.